Ahoj, dneska je, ty brďo, já už ani nevím kolikátýho dneska je, ale je Velký pátek, takže by mělo být 29.3. A dneska streamuju společně s LEGO příběhama. Já jsem si říkal, že úvodní video udělám ještě z LEGO roomu, než sednu do auta, protože přece jenom, co si budeme povídat, ta kvalita videí a to pozadí je tady přece jenom hezčí. A tak vám rovnou ukážu, co nás dneska čeká. Dneska mám v plánu stavět 3 sety. Číslo 1 je tenhle, číslo 2 je tenhle a číslo 3 je tenhle. Máme tu sety ze 3 různých období, to znamená první epizoda, Klonové války a Mandalorian, myslím si, že by to mohlo být super a docela se na to těším. To ale rozhodně není všechno, protože já samozřejmě musím taky svýmu hostovi vrátit jeho sety, který jim půjčil přes tak 153 let zpátky. A teď se mi jeden zrovna vysypal na zem. Ale je to tenhle a tenhle. Už mám oba recenzovaný, postavili jsme je spolu na streamu. Recenze vyjdou nevím kdy, doufujeme, že brzo. A tyhle sety jsou jeho, takže já mu je dneska bezpodmínečně musím vrátit. Doufám, že se na to vzpomenu a nezapomenu na to. A k tomu, jelikož je to můj první přespolní host tohohle roku, jsem si pro ně připravil i malý dárek, a to je stojánek na tenhle set. Tak doufám, že z toho bude nadšenej, že se mu to bude líbit, protože jestli jde. No a dosu škecání, jeden pro něj. Samozřejmě vás o ten záběr z auta nechci připravit. A takže sedím v autě, mám to úplně akorát, mám zhruba 8 minut na přejezd přes město, abych pro něj zajel. A máme se na nádraží, kde by měl být o 6:30, tak vyrážíme. Tak jsme na místě. Dokonce jsem tady ještě o 2 minuty dřív, než jsem předpokládal. Takže mám chvilku prostoj, chvilku čas, což je u mě úplně nezvyklá věc. Vy, kteří mě znáte, tak to moc dobře víte. A já to asi využiju a dopustím si první, myslím si, že úplně první recenzi právě od LEGO příběhů. Ať mu to pak můžu pořádně zhejtit, jo. Začalo fuče, takže dost možný, že nic neslyšíte, ale podívejte se, kdo přišel. Zdravím všechny animátory, ty ostatní. Sám LEGO příběhy neboli Afrobrick osobně a to, že fučí, rozhodně není jeho chyba, že jo. Ano, přesně, tak jsem to věděl. Tak vítej u mě. Já jsem rád, že jsem konečně tady, už je to teda podruhé, ale to jste ještě nikdo neviděl, ale teď jsem tady vlastně oficiálně poprvé a je to tady fakt jako paječné. Jako trošku se to tady mění průběžně, no, ale tak jako ještě to není furt hotový, no. No tak, hele, Razor Crest furt je, ten furt drží. Ten už má i motory předělaný, hele. No, minule jsem odjel z motoru, protože byl ve vitrínce. No, ale každopádně, já pro tebe něco mám. Vy už to teda víte, co pro něj mám, ale on to ještě neví, že? No, neví. Za prvý tady pro tebe mám tohle. To je koza. Tak, jak jsem ti slíbil. O, děkuji. Doufám, že tam je teda. Se to radši rozbalíš, tak to bude super. Je, vampíří rytíř, no tak to je. Já, tak to je smůla teda. Ještě lepší. To je smůla. Je tam. Je tam. Tak je to dobré. Takže ti moc krát děkuju. Tak. Když můžu, rád pomůžu. Teď tě vidět, jak líbá. Pak ti tady samozřejmě vracím tvoje dva sety. Recenze určitě už určitě vyšly, než to vyjde tohle video. S největší pravděpodobností ne. Ale dneska, když jsem to točil, že ti je musím vrátit, tak mě samozřejmě ten vrchní spadl, co se mi to vysypalo, že jo? Ale vzhledem k tomu, že to máš postavený, to nebyl naštěstí takový problém, takže... Jo, tak dobrý, no. A mám pro tebe jeden dárek samozřejmě. Já ho teda musím ještě najít. A ten je tady. A ten dárek je toto. Hádám, že to bude na... A kdyby si nevěděl, k čemu to je, já tak si, tady je k tomu ještě plaketka. Ale ano. No tak to... Počkejte, já se jenom zacvaknu. Tak byste viděli, je to na tu Mandalorianovu stíhačku, kterou mám. Takže moc krát ti děkuju, protože místo už se mi krátí u sekce Mandalorian. A za to jsem ti fakt vděčný. No a ti pak vysvětlím, jak to funguje a je to pohodě. No to je vlastně momentálně asi všechno. No tak budeme chystat stream, ano. Právě nám běží stream, přátelé, a padla tady otázka, kdo je lepší hostitel na streamu, jestli jsem to já, nebo je to Darcy. Takže já se tady našeho nově zvoleného Afrobricka zeptám. Tady to jsem postavil zatím. To se šikovnej, se šikovnej, no. Já vím, a tady to už máme postavené. No, to je paráda. Už jsme dneska teda stihli postavit dva sety, jo, což je hustý. Tenhle a tenhle. A oba dokončil tady LEGO Afro příběhy Brick. A teď odpověď na tu otázku. A neboj se, já to dám do videa, když řekneš něco hnusného. Tak asi. No, hostitel, no spíš, kdybych si měl říct pro a proti, tak pro tenhle ten kluk z Vysočiny, to je půl hodiny cesty, to nebyly 2 hodiny, ale asi, ale jo, asi Deník, promiň Darcy. No přesně proto nestíhám čep, že on se vykecá, ale to prostě trvá, že jo? Já? No dovol. Tak přátelé, my jsme po streamu, stream trval asi rekordních 4 hodiny a 45 minut, je to masakr. Máme nový členy, máme nový donaty. Zas jsme se posunuli blíž ke Sněhurce a Semi trpaslíkům. A co jsme všechno postavili? Postavili jsme tady ten myšmač, který tady LEGO příběhy dal prostě dohromady. To je spojení dvou setů. Moment. Zároveň jsme postavili tuhle tu stíhačku.
A taky jsme zvládli postavit dva sáčky z Ninjago zahrad. Což se ukázalo, že vás opravdu moc nebaví, ale je to jako hustý, ten se je fakt pěkný. Ty sáčky jsem nestavil já, stavěl jeho příběhy. A máme v sobě každý půlku energetiáku. A mě zajímá, jaké jsou tvoje pocity. Mé pocity jsou, bylo to strašně rychlý, protože teď jsem přijel, ne? A možná jsme natáčet znova, ale mé pocity, bylo to fakt super. Lidi jsou fakt super, žádný hejtři tam nemáš, jsou fakt jako, máš super komunitu a přeju ti, aby se rostl dál. Počkej, jak máš? Máme, však jsi součástí naší komunity. To je pravda, máme teda. To víte, už je 30. že jo, a tak... No, takže já každopádně ti děkuji. Já ti děkuji za pozvání a doufám, že se... Pěkně na to boží tečko. Super. A doufám, že se příště zase uvidíme někdy. No určitě, to si pěš. Nejpozději se uvidíme, až to ty obátý. To určitě. A já to otočím takhle ještě na mě, tam jsme oba. Nevím, jestli tam jsme, snad jo. To už nevadí. Každopádně sledujte jeho profil, zatím se jmenuje Rago příběhy, do budoucna asi Afrobrick. Možná Afrobrick. A... Možná sejmi ho. Sledujte dál, protože je to super. Těšíme se na vás 5. v LEGO Storeu na Star Wars Day. Přesně, budeme tam oba a ještě dalších. A já se na vás těším asi příští den na streamu. Já taky. Tak čau. Čus. Tak. A já jsem LEGO příběhy právě dovezl domů. Tak to ti děkuji. Vůbec nevím, jestli jsme nebo nejsme vidět, doufejme, že jo. Je, kolik je? 2:30 ráno? 3 ráno možná? Možná už tak. Mě čeká ještě cesta domů. Jeď opatrně hlavně. Já to nějak neumím. Ale bylo to super. Takže já ti děkuji za spolupráci. Já děkuji tobě. Těším se zase next time. Ano, a za nějakých 15 hodin můžete být u Darcyho na streamu. Byl jsem se, no to ono, až to vyjde, tak už bude po streamu, víš co. Byl jsem se podívat u něj v jeho Lego roomu lomeno sklepě. Je to hustý. No já jsem mu musel nalákat, aby přijel co nejdřív. A ještě ho nechám na záběru samotného, ať je drsnej, jak párek. Takže jako, jo? Jako naše vibrující separátor. Bylo to super, bylo mi ctí. Mě bylo velice ctí. A see you next time. Přesně tak, 4. 5. V LEGO Storeu na jo. Star Wars Day. Jo. Čus. Čau. Tak, a je to za náma. Dneska je sobota, 2. den po streamu. Já už jsem se tak nějak jako zpamatoval přece jenom 4 a 3/4 hodiny streamovat. Až do 1 do rána. Pak ještě odvést Šimona domů a dojet zpátky. Jít spát asi v 5 ráno. Není úplně jednoduchý. No, přežili jsme to, bylo to super. Já vám všem děkuju, že jste se zúčastnili. A samozřejmě děkuju i tobě, LEGO příběhy. Bylo to super, postavili jsme toho dost. Postavili jsme celkem 4 sety, respektive 3 a kus 1. Což si myslím, že na jeden stream vůbec není špatný. A ještě bych vám rád ukázal, co Šimon přivez za sebou. Přivez za sebou bonbonky. Ty jsme bohužel nestihli ani otevřít, tak tady tak nějak jako zůstali. Asi je dostane LSR a malej. Pak tyhle ty nožičky, který jsem přesně zakoupil v LEGO Storeu, protože jsou to nožičky, které se mi velmi hodí. Škoda, že jsou teda všechny tmavý, ale to se nedá nic dělat. I tak je to super. Tuhle tu kostku z Fabrik 2017 Legoland Deutschland, ta je hustá, ta se 100% přidá někde na vitrínku, aby byla vidět. K tomu taky tady originální rekvizitu z jeho Brick filmu, a to je 5K pro Gandalfa, který ho dubuju, určitě se podívejte. Ta si myslím, že mu bude muset jít, ať už bude LSR pro nebo proti. Pak jsem od něj koupil tohle. Za 100 Super Batman, exkluzivní minifigurka, a je to Tartan Batman, podívejte se, jak je hustý. Za 100 si myslím, že super, a určitě ho bude mít víc, tak se koukejte, co všechno nabízí, protože to není vůbec špatný. No a závěrem samozřejmě naše závislost na Friends musí očividně pokračovat. A i když se snažil mě toho zbavit, tak se nepodařilo. A dostal jsem od něj ten Friends, co to je? Časopis? Asi časopis, kde teda není žádná figurka, je tam jenom nějaký pejsek a nějaký dílky. A co se z toho dá postavit? Jo, nějaká bouda s pejskem. Ale jo, tak jako proč ne, že jo? Dílky se hodí. Ty jo, normálně mi došlo, že jsem zapomněl ještě na separátory. Takže mi ještě jako příběh dovezl tohle. Nové separátory na případné nové členy na kytičce. Takže ještě jednou děkuju a těším se na další dobrodružství. Čau.